Čau, já jsem Halo, dneska vás vítám u nového videa. Docela po dlouhý době, jako, to jako nebudu kecat. A v dnešním videu chci vytrolit kámoše, protože neumí Battle Canady a je v něm jako docela špatný. A vždycky, když ho jakoby zabijím, to vždycky chytá na mě nervy a říká mi docela hezký věci, takže v tom videu bych jako chtěl, aby to odpojil z nervů. Takže doufám, že ti bude video bavit, pokud jo, tak můžeš dát odběr, děkuju. Užij si video. Co děláš, kámo? Přemýšlím. Přemýšlíš, vole? Yes, sir. Ty moment. Přemýšlím o metodách. Dobrý. Tak pojď teda, kámo. Tak pojď, jdeme. Kde jsi? Já mám lag. Nedej ti to pro, to byl docela ES, kámo. Kurva. Tak já jdu teda. Dobrý, more, nech mě Oh. stát, ne? Okej, more. V klidu. V klidu, bro. V klidu, bro. Byl štěstí. To říká se jako, že jsi jako dobrý, tak jako čekám na to, že co No, uděláš, kámo, že jsi PS, vole. More, ale nejsem rád, uklidni se. Co? Ty jsi zmrt, kámo, more. Kámo, ty nevidíš, super rychle, more. Amu. Učí, kámo, s těm popelnicama, víš co, more, mrtko je skurvená. Aby tě kleplo, jste skurvený. OK. A more, já se otočím a ty letíš do Prahy. Jo, aha. Jsi to udělal, kámo, kámo, more. To jsou rodinné zážitky, nedělej. More, dobře, ale klidu, není hýbat. Ty špíno! More. To se tě chytla rakovina. Co děláš, kámo? Píči čuráku skurvená, more, zmrdaná spíčená, more, aby ti kleplo. Aby ti proletěla rodina žumpou, čuráku. Aha, more, ty go, já ho vlátím dozadu, more, to nic nedělá, hej, ty moje rány, more, lech tam po zadech, jak kdyby jsem byl mravenec. Špinavý kloubrc, more. Skurvený, more. Protože kapka vody, čuráku. Co, more, WTF? Kámo, ty rád, more, ty tam štyřko, more, ty proletíš, ty špínok, skurvená, more. More. Stačí už, more, hej, fakt už, kámo. Kurva, píči, kámo. Ty debil. Co? Co? Ty čup? Kámo, co? Ale to nejde, kámo, to je nefér. Jo, kámo. Protože ty neutočíš, kámo, ty na mě koukáš, hej. Však jsem to, kámo, že jsem to držel déle, kámo, WTF. Kam, WTF, more. Kámo, se ani nedá. Ne, to nevyšlo. Píčo, more. Prostě, kámo, mi to po každé nevíde, kámo, po každé, s tebou něco hraju, more, nevíde to, kámo, ty jsi jak skurvený, kámo, čuráček, more, jak postižené zaraješ, skurvenče, more. Jo, jo, ty prostě úplně vypadneš vedle, kámo. On mě zabil. Konečně. More. Jo, jak tě chytil první, kámo, čuráku. To zase chytil první, more. Jo, more. Čuráku, more. Dobrý, more, víš co, byl si prdel, kámo. Kokoté, more, nebudu s tebou hrát, čupko, more, skurvená.
Vyjebaná zmrdaná, more. Tak to jo, kámo.